Tak když to vemu, před 10 lety jsem dostal titul mistra sportu a od té doby sice ještě běhám, snažím se dělat všechno aktivně, ale většinu toho volného času se snažím věnovat těm svým svěřencům podle svého kréda, že člověk se musí věnovat všem dětem, nejen těm šikovným, nadaným a talentovaným. Tak když vemu úspěchy, tak nejen úspěchy moje, ale hlavně celého toho našeho outdoor týmu, celé kralupské turistiky, nejsou to jenom téměř 40 mistrovských titulů, na který jsme dosáhli za těch 10 let, ale je to i spousta akcí pro veřejnost s účastí tisíců a tisíců lidí, včetně naší největší akce do Okoře Besoře, kde se blížíme k téměř k 50 tisícům účastníků v její historii. Tak ty emoce, ono to je těžký, jako mluvit o emocích, když je člověk zrovna neprožívá. Ale když se řekne emoce, tak si určitě vzpomenu na ty tisíce rozradostněných dětských očí a na ten jejich křik, výkřik radosti, když oni dosáhnou toho svého úspěchu. A doufám, že v tom je i trošku mýho osobního podílu, že jsem se snažil k něčemu přivést, aby prostě dělali něco smysluplně. Tak když se někdo přihlásí k nám do Klubu českých turistů a do turistického oddílu mládeže, tak samozřejmě nejsou to jenom závody, jsou to i výlety, příprava na různé tábory, táboření, takové návyky, jak se člověk má pohybovat v té přírodě, jak se má do ní vybavit. A ty v těch závodech musí skloubit nejen ty znalosti z té turistiky, ale i tu šikovnost, prostě nacvičit si to, jak potřebuje skloubit potom s tím během tak, aby spolupracovala hlava i nohy a dosáhnul toho správného výsledku.